Zdravím všechny ty, kteří mají e-shop, nebo provozují e-shop, nebo jsou marketéři. Všechny ty, kteří sledují tento podcast, mají zájem o e-shop marketing a chtějí vidět, jak na Pinterestu získat nové zákazníky. Co je e-shop marketing a jak vám pomůže? Jedná se o novou disciplínu marketingu, která pomáhá e-shopům využít nástroje online marketingu tak, aby dokázali vyhrát nad konkurencí. Přihlaste se k odběru a zapněte si upozornění, ať vám nic neunikne. První skupina lidí, kteří využívají Pinterest, kteří ho milují a tráví na něm spoustu času, jsou lidé, kteří se rozhlíží po něčem novém. Já jim říkám takzvaně hledám inspiraci. Tato skupina lidí využívá Pinterest jako takový zásobník nápadu. Tato skupina uživatelů Pinterestu je ve fázi, kdy si připíná vše, co by se mu mohlo líbit. A zde jako majitel e-shopu můžeme získat první pozornost uživatelů Pinterestu. Asi u takových uživatelů nemůžete očekávat přímo objednávku, třeba z reklamy nebo z nějakého pinu. Ale lidé si mohou vaše inspirující piny uložit a díky tomu je pak můžete v reklamě oslovit. Jak na to? Si ukážeme v dalších podcastech. Druhou skupinu uživatelů na Pinterestu jsou takzvaní lidé, kteří hledají dobré nápady, které chtějí v životě někdy využít. Jsou to uživatelé, kteří touží po něčem víc. Možná chtějí více cvičit, více vyrábět kreativní věci, více vařit, nebo tvořit úplně něco nového. Ať už touží uživatel Pinterestu po čemkoliv, tak jde o člověka, který se posunul z toho obyčejného připínače do nástěnek na takzvanou vision board nebo nástěnku vizí. Tato skupina uživatelů Pinterestu je pro e-shopy dobrou cílovou skupinou, na kterou je dobré cílit. A to znamená, že vaše piny musí mít myšlenku, musí mít příběh, který přiměje toho uživatele Pinterestu k tomu, aby si ten váš pin uložil. O jaké piny se jedná? Jsou to piny typu 5 kroků k zlepšení své vizáže. 20 nápadů, jak se líčit. 5 receptů, které když uvaříte, sklidíte vždycky nadšení. Chcete-li tyto uživatele Pinterestu získat, pak je po kliknutí na Pinterest neposílejte na e-shop, ale na váš blog, kde najdou inspirující rady. A nebo na stránku s formulářem, kde vám rádi dají e-mail, přihlásí se do členské sekce nebo se připojí na vaše sociální sítě. To byla druhá skupina. Třetí skupinu uživatelů jsou takzvaně, já jim říkám, vím, co chci, ale hledám další inspiraci. Co je e-shop marketing a jak vám pomůže? Jedná se o novou disciplínu marketingu, která pomáhá e-shopům využít nástroje online marketingu tak, aby dokázali vyhrát nad konkurencí. Přihlaste se k odběru a zapněte si upozornění, ať vám nic neunikne. O jaké jde uživatele Pinterestu? Jde o uživatele Pinterestu, kteří se již rozhodli pro to, co chtějí, a pro tyto účely si v praxi vytvoří úzce zaměřené nástěnky, kde si ukládají úzce vybrané piny, které jim mají pomoci v tom vysněném cíli či životní změně. Většinou si takový uživatel vytvoří několik tajných nástěnek, do kterých nikdo nevidí a zde si ukládá ty piny. Tyto nástěnky jsou úzce zaměřené, veřejně nejsou vidět, ale většinou tam ten uživatel Pinterestu má nejvíce inspirujících pinů. Budete-li tvořit piny, které právě budou určeny pro tyto lidi, budou si je ukládat do speciálních nástěnek, tak je velká šance, že nakonec tito lidé u vás nakoupí. Například si uživatelé Pinterestu ukládají do těch tajných nástěnek třeba inspirace pro dárky pro manžela nebo pro svou rodinu. A mají jistotu, že ty jejich piny, ty jejich nápady nikdo nemůže vidět, protože tajné nástěnky na Pinterestu veřejně nejsou vidět. A samozřejmě v těchto tajných nástěnkách si lidé ukládají věci, za které by se třeba styděli. Například mladá dospívající dívka si do tajné nástěnky ukládá, jak se zbavit akné, pupínku. Někdo například, jak se zbavit strýj po porodu. Nikdo přece nechce, kdo má Pinterest, vědět, že něco takového řeším. Starší lidé si ukládají takové choulostivé téma, například pro nás, pro muže, problémy s prostatou, hemeroidy. A to jsou všechno věci, na které třeba vy máte produkty a díky Pinterestu je můžete velice dobře prodat. A kdo je tou čtvrtou skupinou uživatelů na Pinterestu? To jsou ti, kteří kliknou na váš pin, kliknou do e-shopu a objednají.
A tato skupina pro nás, pro e-shop marketery, je asi nejzajímavější, co si bude vykládat. V minulém podcastu jsme si řekli, že by se mohlo jednat až o 40% žen používajících Pinterest, které by mohly u vás nakoupit. Tuto skupinu je potřeba ještě dobře remarketingovat na základě předchozího zájmu. Ale o tom někde v následujícím podcastu. Tak co říci na závěr? Pochopili jste, uživatelé Pinterestu? Dokážete se sami sebe zařadit, pokud Pinterest používáte ve které jste skupině? Dokážete si představit, jaké piny byste už začali tvořit pro váš prodej na e-shopu? Když už víte, jak se chovají uživatelé na Pinterestu, jak využívají vyhledávací pole na Pinterestu, jak funguje algoritmus přidávání dalších nástěnek, jste připraveni na strategii, která vám pomůže tyto zákazníky získat. V následujícím podcastu si ukážeme nějaké případové studie, kde to ještě lépe pochopíte. Co je e-shop marketing a jak vám pomůže? Jedná se o novou disciplínu marketingu, která pomáhá e-shopům využít nástroje online marketingu tak, aby dokázali vyhrát nad konkurencí. Přihlaste se k odběru a zapněte si upozornění, ať vám nic neunikne.